Jenomé filmy, tak to jsou ukončené snad i prvoplánové prostě osmdesátky. Ale ten svět se za mě dá u obou docela zajímavý. Pár kroků rozebrat. Nějaké jiný side story, ne přímo ty hlavní linky, jako je v Terminátorovi Connor. Jo, no, to je možná, ono je často zajímavější. Ono mi přijde, že to je taky, že to je tak trochu chyba. Já jsem medojet a tohle jsou moje streamy. Co je to jako nápad na skóre? Co je to za skóre? Terminator rovná se bullshit franchise. Jako, oni jsou světy, u kterých člověk fakt dokáže ocenit neuvěřitelně zajímavý a propracovaný svět a je vidět, že ten svět v tom filmu je už od prvního snímku, už od první minuty prvního snímku, nebo tak. Okay? Mezi to bych počítal Star Wars, Hobbita a prostě spoustu věcí. Ale pak jsou další a tam prostě člověk už od začátku vidí, že jako jo, dobře, tohle byl cool nápad na jeden film. Říkaj, 98. A jsou samozřejmě jako příběhy, u kterých prostě se ten svět vyvine časem a je to dobrý. I když tam původně nebyl úplně plánovaný, tak je tam potenciál pro něj. Ale to bych řekl, že prostě většinou spíš vidíme úplně ten případ, kdy je to hrozně forced. Protože existuje film jeden, který má hrozný úspěch a následně prostě Hollywood není schopný to nechat bejt. Snaží se to dojít a dojít. Bumprásk. Terminátor. Sharknado, tam byl cool název. To je pravda. Blade Runner. Jo, Blade Runner, ten, tam je vidět, že ten svět je propracovaný a že by z toho mohla být franchise, když na to přijde. Nevím proč, ale Terminátor mě rozesmálo hodně na hlas, tak nějaký super hrdina s Downovým syndromem. Terminátor. Proč, když to řeknu na hlas, tak se směju jak retard, ok? Ok, Fraxi, si máš pravdu. Tady byl zmeškaný humor. Já už tak automaticky doplňuji Algernonovi zprávy, že už mi ani nenapadne se smát tomu, že občas napíše nějakou sračku. Stalo se mi něco? Možná. Tak. Za sebe mi větší hovno svět přijde filmové MCU. Čistě můj názor, Terminátor mě zajímá v tom, jak to bylo před posláním do minulosti. Jako, sorry. Marvel dává v tom světě po těch dalších Terminator filmech úplně tisíckrát větší smysl. Ale to máš fuk, tak jako jo. Chápu, že by tě to třeba zajímalo, ale mě nějak Terminátor jako svět nikdy nezajímal. Jako na jednu stranu, jo, ok, nějaký film z toho, jak to fungovalo prostě v té apokalypse, jak vypadá ten boj, by mohl být zajímavý. Už jsme jeden viděli, bohužel nebyl tak zajímavý. Ale jako kdyby se chtěli vrátit do těchto dob, tak bych možná byl i znovu optimistický kolem aspoň jednoho dalšího v Terminator filmu. Kdo ví, no. Je to Terminátor prostě. Terminátoři bojují s lidmi. Tada! Strašně zajímavý. Tak zajímavý ne, jako ne tímhletím způsobem, chápeš, ale to je konečně jiný příběh. Rozumíš? Takže tam můžeš mít prostě, můžeš konečně vidět toho dospělého Johna Conrada, což je prostě postava, kterou máš rád od prvního, druhého Terminátora. Super inteligentní AI, která prohraje válku s lidmi, není zjevně tak inteligentní. Ale by něco udělat z minulosti, co cestují do budoucnosti. Cože? Lidi z minulosti, co cestují do budoucnosti. Salvation byl hnůj a zvratky. No, na tom dohromady nezáleží. Jako pointa je, že z té budoucnosti by se možná dalo ještě spláchnout něco, co má nějaký extra ty. To je jiný prostě. To je ten hlavní problém prostě. V těch Terminator filmech tam není nic jiný. Všechno je to furt úplně dokola. Nostalgický bílé, dvojku jsem viděl v šesti, jedničku v deseti, třeba mě to naprosto, třeba mě naprosto mělo Star Wars, přijde mi to neskutečně děravé a naivní. Jo, jako určitě hraje často roli to, v kolika letech člověk vidí ty filmy.
jsem se to snažil tak trochu říct jako několikrát v těch videích a stejně se o tom bavíme furt nekonečně. A já mám rád Terminátora, jako. Mně přijde, že dvojka je docela vrchol těch jako akčních filmů, když na to přijde. Nebo byl ve svý době, dobře, dneska už dejme tomu, máme to. Máme nějak extra technologie a takhle, tak minimálně z tohohle hlediska to bylo to. Star Wars je děravý a naivní, ale má to krásný zajímavý svět a fajn postavy. Co s tý dvěké kultovka, ten status něco znamená, takový tím myslím, film myslím neumírá. Predator je zase film, který nemá dál co nabídnout. Jako Predator je úplně stejná kultovka, furt na to koukají lidi do nekonečna, stejně jak na Terminátora. Ve Střelec Predátora se myslelo, co se týká toho světa. Jenže jako v Predátorovi máš třeba celou rasu mimozemšťanů, kterou můžeš jako prozkoumávat. Můžou lítat na úplně jiný planety, bojovat proti úplně jiným monstrům, než jsou lidi a tak dále, tak dále. Čili mi přijde, že zrovna tak jako Predátor by technicky za to měl co nabídnout z hlediska nějakých sekvelů, akorát prostě nenabídnout moc ve finále, no. I protohle mě zajímá ten komiks Terminator, možná i Predator. Ty Predátoři byly tak trochu zajímavý, ale jo no. Když jsme filmy, tak to jsou ukončené snad i prvoplánové prostě osmdesátky. Ale ten svět se za mě dá u obou docela zajímavý, pár kroků rozebrat. Nějaké jiný side story, ne přímo ty hlavní linky, jako je v Terminátorovi Connor. Jo no, to je možná, ono je často zajímavější. Ono mi přijde, že to je taky, že to je tak trochu chyba. Že člověk by často, nebo jakože by často dávalo vlastně větší smysl se úplně vysrat na ty hlavní postavy, jakoby. Místo toho se začít věnovat těm vedlejším, začít se věnovat tomu světu obecně a tak podobně. A místo toho si ty filmaři, kurva, teď to nebude stačit ani jedno z toho, no nevadí. Místo toho se ty filmaři prostě soustředějí furt jenom na ty hlavní herce, protože prostě jim přijde, že to je ten základ, že bez nich na to nikdo nepůjde, prostě to. No a pak z toho vzniknou takový polovičatý další příběhy, protože prostě na za, jako, jo, protože zkrátka ten příběh byl ukončený v tom jednom filmu, už není pořád něco vyprávět, jo. To my si myslím o Star Wars, ty vedlejší jsou mnohem zajímavější než těch hlavních 9 filmů. Hrozně jak se podíval na nějakou kvalitní adaptaci Resident Evil, ale ne stylem Bčkového rozhraní. Ale ve filmu jako byl třeba Resident Evil 7, depresivní napínavý horor. Jako zajímavé, no. Neviděl Residenty z Milou Jovovich, tak já jsem taky všechny neviděl. Mu Annie musela... Oh shit! Batman! Viděl jsi seriál Battlestar Galactica? Podle mě je to best seriál a odporučám. Hej, díky moc za pádíčko. Za 2 eura hádám. Protože to bylo slovensky ten, ta zpráva. To bych tipnul. Že se nepletu teda v tom, kolik je teď kurz. Každopádně díky moc a viděl jsem... Tyjo, viděl jsem ho nějak, ale už je to dávno a vím, že se mi líbil. Ale že když jsem se na něj díval, tak to bylo chvilku potom, co nějak skončila ta poslední série a tehdy jsem měl fakt špatný období, že se se mnou nějak rozešla přítelkyně a neměl jsem, vyhodili mě nějak ze školy nebo od někať. A tehdy jsem zkouknul ten seriál, takže vím, že se mi líbil, ale že vždycky, když se ho pustím, tak začnu být úplně smutnej a pořádně si ho nepamatuju. A sere mě to, protože bych se na něj fakt chtěl podívat znovu, protože si pamatuju, že se mi líbil, ale zároveň mě vždycky zapnu, je to pé, oh, I'm sad now, a tak se na něj nechci dívat. Takže, tak, to by to je všechno, co bych ti k tomu... Já nevím, jestli jsem pracoval, nebo to přesně jsem dělal už tehdy, jo. Vyndala by bagetku, jo, tomu docela rozumím, no. Je prostě je to seriál, který mám fakt spojený s úplně nejhoršíma vzpomínkama. V podstatě do... Medvedova ex. Ano. Jsem si všiml, že když opakuje nějaký seriál, tak se mi vrací znovu to moje já, když ho dávali předtím. Je mi to trochu záhadou.
No. Jo, kdy to mohlo být? Já už, kdy vyšla Battlestar Galactica? Vím, že je tak nějaká deskovka, která vypadá kurva dobře, když na to přijde. Že nějaký člověk je ten Cylon na té lodi, je jakoby skrytej 2004. No, tak ono to bylo určitě třeba 2008 pořádně, nebo něco takovýho. Protože to už byly ty série všechny vlastně venku. No ano, jako kouk bych na to znovu. Která typka by mu odolala? To nevím. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.